It's all about humanity. About humanity. Co a... Takže pojede. Běž odsaď zajíci! Co tady lezeš do areálu, vole? Tady se akorát... Hochu, tady žádný štěstí nenajdeš, ty vole. Ty jsi trdla. A jo. Jak snad se dostaneš, ven. Už já to nepovolím. Do Evropy, bordel. No, dobrý. Jo, to je kaluš, to je kaluš. To auto. Ne, já vím, teďka jsem úplně, teď před chvílí vstál a vůbec by to nefunguje a už vůbec z mojí hlavu, abych si vzpomněl. Až dotankuju, tak vám řeknu, kolik mi to žere, protože to by mě zajímalo, mám to trošku jako změřený podle tachometru a podle počtu ujetých kilometrů. Ale seš normální. Budu si muset přeposlat prachy, protože